asi. Byl super den, protože Perník zabil ptáka. Teď můžeš. Dnes se mi líbilo velmi vaření od mistra kuchaře Perníka. Na chatce s nima. Já jsem tady s tímhle v noci. Furt tam něco dělá. Už si řeknu, že nem spadá, furt tam. To prostě nejlepší byly bitky v písku, jak jsme hráli beach volleyball. Nejlepší bylo, jak jsme se umývali a teďka, jak jsme se dívali na Cupat nad zemřeš. Klara a Kudela byli přikryti peřinou a cucali se tam. To musíte